Zabiješ to uvidí na tom. Ale to uvidí na tom videu. Ty se mě natočí, jak to schová za písní. Kozák, už kozák. Páťa tady. Jo, do piči. Máme všechno papířky, trávu. Jo. Mě to dělá s náma. Hej, prima model. Hej, počkej, buď si starou. Jsem si dám big joint. Jinak, my jsme to. My jsme volili angličtí. Ahoj, nebo. Čuky, jdeme na další. Hej, měli jsme tam být, volili jsme big model. Říkám, no my jsme angličtina. Tvojí mámy. Jak se dobře testuje. Kámo, testovali jsme kazetu, CDčko i knížku. Vypadá angličtinu tvojí mámy. Jo, hej, už to, my všechno to umíme, zvolili jsme to celý. Ale jak si dobře balilo to CDčko, tak asi nebo je. Ale jako... No, pak na to jde. Ty vole, vy jste myslíš, že nevím. Ne, ještě ne. Ještě chvilku. Ještě když tak půlka Chvilku na komerci obývat. že mám. Ne, věř tomu, kurva, to se jde. Drž tady, kurva, drž tady. Jde to uklidit, Jo, víte, už dáme. Jsem ti přeskýt pipinku, ale... Všechno skrábat. Ty máš něco na kalhotech, debile. No to je můj fér. Už jste uklidila, ne? Máš v kalhotech a ne na kalhotech. To mám všude. Tak to teď tady grála, ne? Není. Už jsem tě ona si dělá srandu. Já myslím, že to startuju. Macha snack! Já si tady hraju na Batmana. Už velkou kampira. Mikrofku. Batman. A tady to je dobrý, ne? Zkoušela jsem Spidermana. Jo, takhle. Za to. Jde to, ne? Jo, takhle, Honka. To si říká jinak, jak to. Ty jsi pindomenka. Teda pindomenka. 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 Tam cílí všude. Tam stane, tam tudy cílí. Už jsem měla taky hlavu na druhé straně. Tam to stane. Už je nám každý. Do píče. Jo. Čekuj mou flow. Hapni. Co děláš? Já jdu spát, ty Pojď to vidíš, tvá máma. Jo, my to dáme na internet. Takže nebyl. Ona už je Pak se nebyl. Tady hodí to tě stresal. Ne, no to pošli na mňáčky. Ty zároveň. Protože jak se viděla 2 na mňáčky. 50 návků na to. Řeknu Janě. Ne, já bych řekl, že stačí tvojí mámu. No, to je takový... Tak se rozumí, jak mají přetočili tu kalendu. Nie důležité, že kalendu. Dobrá. Jsme to. Taky nácvik tam. Ty bohdě byla. To všechno oni. Utekli tam, viděli? Šli za ním kole. Hej, počkej, já to ještě kouzím. Jak budeme ještě zkouřit tu další, co jsme našli tu angličtinu. Počkej, nemůžeme přece zkouřit v obýváku. Tohle brát.